Vážení posluchači, vítáme vás u dalšího dílu podcastu regionálního týdeníku Znojemsko. Dnes se budeme věnovat poslednímu vývoji v Hrušovanech nad Jevišovkou. V Hrušovanech nad Jevišovkou se od roku 2022 řeší případ sfalšovaných podpisů na kandidátce hnutí ANO do komunálních voleb. Policie i soudy potvrdili trestný čin. Volební výsledek ale zůstal platný. V roce 2025 se ke kauze vrací zastupitelstvo, a to hned několikrát. Přinášíme přehled hlavních událostí a zazní i autentické výroky z jednání. Komunální volby, rok 2022. Na kandidátce hnutí ANO se objevují jména Milady a Karla Bilokových. Oba tvrdí, že o své kandidatuře nevěděli. Karel Bilok zemřel den před volbami. Opozice podává stížnost, Krajský soud v Brně uznává dílčí problémy, ale volby neruší. Hnutí ANO získává ve volbách 1 mandát. Tím ale příběh nekončí. Policie se případem zabývá dál. Na konci roku 2024 padá rozhodnutí. Podpisy minimálně 5 osob byly padělány. Iveta Mikulková je pravomocně odsouzena k peněžitému trestu. Její bývalý manžel Radek Mikulka, šéf hrušovanské buňky ANO, je zproštěn obžaloby. Iveta Mikulková totiž vzala vinu na sebe. Prý kandidátní listiny podepisovala ona, přestože se osobně politicky nijak neangažovala. Soud však konstatuje, že k padělání podpisů došlo. O tom, že ve věci rozhodl soud, však veřejnost nevěděla. Až do letošního září, kdy si opozice vyžádala soudní dokumenty přes zákon o svobodném přístupu k informacím. Dokumenty pak předkládá na zastupitelstvu a ze sálu odchází na protest proti tomu, že hrušovanská buňka hnutí ANO spáchala volební podvod. Mám tady takovou závažnou informaci, která může mít fatální dopad na fungování našeho zastupitelstva až do následujících komunálních voleb. My jsme totiž v nedávné době v posledních dnech zjistili velmi závažnou informaci, která se týká volebního podvodu, který byl spáchán v komunálních volbách v roce 2022. Je to záležitost, na kterou jsme upozorňovali Krajský soud. Hned po konání komunálních voleb v roce 2022, jako naše kandidátka společně pro Hrušovany 2022. Upozorňovali jsme na to, že byl spáchán podvod, měli jsme důvodné podezření od občanů, že byli neprávem uvedení na kandidátku v 2011. Já teď asi odhlédnu od toho všech komentářů, které z řad prakticky všech koaličních partnerů, kteří dneska sedí v radě, reagovali na to, jakým způsobem jsme my se zastali lidí, kteří byli zneužiti v těch volbách. My jsme na to měli podle zákona 2 dny, abychom odhalili tenhle podvod volební, což je absolutně nereálné. Policii České republiky to trvalo 2 roky. Ona ten podvod prokázala. Hnutí ANO 2011 ve volbách komunálních podvádělo. Mělo uvedeno neoprávněně na kandidátkách 5 kandidátů, který byl spalšován podpis na prohlášení kandidáta. Není to už jenom naše obvinění, máte v rukou rozsudek, protože tak jak to policie v listopadu loňského roku prošetřila a uzavřela po 2 letech. David Štolpa, předseda oblastní organizace hnutí ANO ve Znojmě, po zveřejnění trestních příkazů oznamuje zrušení hrušovanské buňky. Podle něj šlo o zásadní pochybení. Na zářijovém zasedání zastupitelstva, ještě než opozice opustí sál, oznamuje starostka Hrušovan Eliška Volná, že vzhledem k novým informacím, které opozice předložila, svolá mimořádné zasedání. Termín stanoví na polovinu října. V tomto datu jsou však oba lídři opozice na zahraničních pracovních cestách. Proto žádají posun. Ke změně termínu ale starostka podle svých slov nevidí důvod. Redakci Znojemska odpověděla toto. Může se stát, že stanovený termín někomu nevyhovuje. To tak prostě je. Už na zasedání zastupitelstva 14. října jsem řekla, že počítám s tím, že zastupitelé, kteří nejsou přítomní, požádají o svolání dalšího zastupitelstva. Na říjnovém jednání tak opět chybí většina opozičních zastupitelů. Nejprve si ale bere slovo koaliční zastupitelka Blanka Soukupová, která čte oficiální vyjádření města ke kauze padělaných podpisů. Vedení města ani Městský úřad Hrušovany nad Jevišovkou k dnešnímu dni neobdrželi od okresního soudu ve Znojmě ani od jiných orgánů žádné oficiální podklady, které by přímo dopadaly na fungování orgánů města.
Z právního hlediska platí, že výsledky komunálních voleb v roce 2022 jsou pravomocné. Krajský soud v Brně zamítl návrh na neplatnost hlasování konaného ve dnech 23. a 24. září roku 2022 v Hrušovanech nad Divišovkou, podaný zmocněncem volební strany Společně pro Hrušovany 2022. Usnesení o zamítnutí bylo městu doručeno dne 17.10.2022 pod spisovou značkou MUHR 6968/2022. Je třeba zdůraznit, že jde o selhání jednotlivce, nikoli v rozhodnutí či činnost politického subjektu jako celku. Žádný z kandidátů za hnutí ANO 2011 v době doručení hlasovacích lístků v průběhu voleb ani bezprostředně po nich nevyjádřil nesouhlas se svou kandidaturou. Výjimkou byla jedna osoba, která se ozvala až s časovým odstupem a nikoli vůči soudu či právnímu zástupci, ale vůči opozičnímu zastupiteli. Podle dosavadních vyjádření soudu nemá projednávaná věc sama o sobě vliv na výkon mandátu zvolených zastupitelů. Jakékoliv zásahy do mandátu či složení zastupitelstva mohou být provedeny výhradně na základě příslušných rozhodnutí soudů a v souladu s platnými právními předpisy. Chápeme, že zveřejněné skutečnosti vyvolávají emoce a mohou oslabovat důvěru v místní politické prostředí, přesto platí naše odpovědnost jednat v souladu se zákonem o obcích číslo 128/2000 Sbírky a vykonávat svěřenou působnost řádně a bez prodlení tak, aby nebyly ohroženy veřejné zájmy a kontinuita správy města. Za opozicí jsou přítomní pouze 2 členové. Jedním z nich je Jiří Šedivý, který připomíná, že volební podvod by mohl mít vliv na rozdělení mandátů. My jsme apelovali na morálku, víceméně na slib zastupitele podle paragrafu 69 zákona o obcích, kde slibuje na svou čest a svědomí, že bude ten mandát vykonávat. My jsme apelovali hlavně na to svědomí v momentě, kdy už všichni víme, že ten volební zákon byl porušen. Nejednalo se jenom o jednoho člověka, jak je tady v rozhodnutí krajského soudu, ale jednalo se o 5 lidí. Ten přepočet, který je tady a píše se o něm, že by nezměnil rozestavení těch rozložení mandátů zastupitelstva, se týkal jenom pana Biloka, který již byl zesnulý v té době, kdy byly volby, ale těch 5 mandátů by to, nebo těch 5 lidí, kteří nebyli, tak by to rozestavení měnili. Takže jakoby z toho pohledu asi není jakoby těžké pochopit ty naše úvahy o tom, že vlastně by to uskupení ve vedení města nejspíš bylo jiné, než je teď po volbách ty 2 roky. A co na to zástupce hnutí ANO, které jeden mandát získalo? Připomeňme si slova Jiřího Makovského ze zářijového jednání. Až soud může rozhodnout o tom, jestli ten volební výsledek byl platný nebo nebyl. Jo, na základě přepočítání hlasů, takže je možné, že když by odečetl ty hlasy, které tam byly asi padělané, tak stejně to žádný výsledek nezmění. Vedení města tedy uvedlo, že i kdyby byly hlasy kandidátů s padělaným podpisem odečteny, na výsledku voleb by se možná nic nezměnilo. Opozice má ale opačný názor. Podle ní by bez těchto hlasů hnutí ANO mandát nezískalo, což by mělo zásadní vliv na rozložení sil v zastupitelstvu. Dnes už se však můžeme pouze domnívat. Rozložení sil v zastupitelstvu totiž zpětně neovlivní ani ministerstvo vnitra, na které se opozice obrátila. Podle stanoviska z letošního října již není možné volební výsledek zpochybnit. Lhůty pro soudní přezkum uplynuly a dokumentace byla skartována. Ministerstvo na závěr dodalo, že právní řád nenabízí žádný nástroj, kterým by bylo možno zpochybnit či zvrátit výsledky voleb do zastupitelstva města Hrušovany nad Divišovkou, které se konaly v září 2022. Opozice avizuje, že požádá o další mimořádné jednání. Vedení města s tím počítá. Zastupitelstvo tak čeká ještě další debata o kauze, která má právně uzavřenou minulost, ale politicky stále žije. Případ sfalšovaných podpisů ovlivňuje politickou debatu v Hrušovanech posledních několik let. Od prvotních podezření krátce po volbách až po soudní rozhodnutí, které vyšlo najevo v posledních týdnech. A přestože soud výsledek voleb nezpochybnil, téma dál dělí zastupitele i místní veřejnost. Budoucí zastupitelstvo a komunální volby v příštím roce ukážou, jaký bude mít tato kauza ještě dopad.
A to byl dnešní díl podcastu regionálního týdeníku Znojemsko. Děkujeme, že jste poslouchali. Pokud vás příběh zaujal, sledujte náš web, kde se budeme tématu dále věnovat.